Vlnění. Tak, tady jsme začali svížně. Tak co se týče stylu, polohy těla, tak ta je v pohodě, práce dolních končetin taky super, akorát u toho králového záběru bys trošičku mohl protáhnout ten záběr, jo? Počkat si tam vepředu, je to takové hodně frekvenční a co se týče přenosu paže, tak strašně tlačíš loket hned do vody, jo? Loket bys mohl jak kdyby přenést nad hladinou pomalejc, větším obloučkem a ten závěr si protáhnout. Kdybys ty protáhl závěr a nechal tu ruku trošičku víc vepředu, tak by se zlepšil 30%, to už by tě tady nikdo nestíhal, jo, vůbec. Takže myslet na to ne co tak frekvenčně, ale tu ruku si tam chviličku v tom záběru podržet, zabrat pod vodou nejdříve před loktím, pak to posunout. Tak co se týče přední polohy, jdeš v ose, jo, tam problém není. No proč?